Mladoboleslavská Sokolovna během posledního únorového víkendu hostila celorepublikový festival brazilského bojového umění capoeira. Batizádo, jak se tento festival nazývá, pořádal domácí oddíl Vem kamará capoeira Mladá Boleslav. Batizádo je křest nových capoeiristů, uvádění vlastně do světa capoeiry. Kolikrát do roka se takovýhle festival v České republice koná? Kolikrát do roka mají ti capoeiristé možnost vlastně se nechat pokřtít nebo povýšit? Tak vlastně to křtění to je pouze jednou za život. To je většinou, když ten capoeirista dostane svůj úplně první pásek, potom je to troca di corda, což je výměna opasků, a tady toho se vlastně ten cvičenec může účastnit pouze jednou do roka. Jak už název napovídá, jde o festival capoeiry. Celé setkání je tedy nesoutěžní. Pro ty děti je to taková motivace na to přijet na celý víkend, kdy ať je to prostě dítě z Plzně, Prahy nebo odkudkoliv, tak si spolu potkají, zacvičí si spolu, zahrajou si spolu. Tady na páskování Mladé Boleslavy je zhruba nějakých 47 páskujících, který dostanou svůj vyšší technický stupeň. Nicméně ty pokročilejší pásky už zde páskovat nemůžou. Ty si jezdí o velkých prázdninách do Klagenfurtu pro svůj pásek, takže tohle je vyloženě děti a začátečníci. Celou záštitu nad celým tenhletím festivalem převzal mešter Pasoka, což je prezident asociace Veň kamará capoeira, a jako dalšího hosta speciálního tady máme profesora Nugeče, Brazilec, který momentálně žije v Heidelbergu v Německu. Capoeira je komplexní kulturní fenomén obsahující své bytné bojové umění, připomínající pohybovým stylem tanec s akrobatickými prvky doprovázené původní hudbou. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.